To Dčko berem? Máme ho. Ale jsou tu animaci. Ne, nejsou už, dobrá. To je jednička, no? Jdeme venkem? Tam je sniper. Oj. To se tam hity. Je healnou, vejt. Já jsem jen spal. Nemůžu dál. Bude tady 7 enemák už. Já jdu. Fak, jsem dostal trochu jízdy. Kde si Dana? Tady je. Aha. Co vzpomněte na mě? Jo, je Dana, má 12 kill. Naberu, vej. Au, au. Au. 6 metrů jdeme medic, 4. Berou tě? Ne. Já to nemůžu to být teď. No už mi. To je píča. Pojď na mě, když tak. To mají trofy. Mají, no. Jsem tam hodil granáta, to. Dobře, jsem má zlatý Desert Eagle, what the fuck? To kde vzal? Ne, to je sniper. Berou nám a jedničku za nama. Jo, zabil. On je, aha, to je animák, na mojí, jdu vám dozad jeden. Nice. Je vezmu? Yes, yes, yes. Já tě vezmu, počkej. Bere. Ok. Já tě vezmu. Bacha, je tam rukovničář a nahoře ještě další, moje zabije. Co to mám? Aha. Do tebe tanku. Jo? Dva. Jo. Dobrá, zkusím tu auto shotgunu. Dčko mám. Takže jsme jako trošičku zebrali všechny pointy jim. Je nahoře úplně na tom stadioně. Mám ho. Nice. To co mi dal? Jeden zkažil, že pryč. Ne, já jsem mrtvý. Mám třeba amíčko. Já taky. Vepředu je. Ojoj, granáty. Tak to jsem dead. Nejsem. To tam, do. What the fuck, je to tam. Já nevidím nic. Ne, brokovnice. Oni jdou venkem, oni jdou venkem. On mě zabil defibrilátorem. Je tam no, broko jdou. Damn, lucky. Mám dobré, utrhlo mi to na... Jsem se spavnul, vyběhnul tam a podobno. To jsou nudné také hry. Oni tady docela ven. To je takový. Dobré, tak to tady, jak robím teď? Ta AC9, tak to je insane. Dobře, takhle tady kempy. Beru tě. Myslím minigunna. Jo, do venkem. Do, mhm. Berem je? Ti spadl pod nohy. Kde jsi, až tady? No, mi to odhodil granát s tama. Okay. Já vezmu. Já ani vzít nemůžu. No, já jsem ho vzal už. Já jsem borce direct hignul, tím granit launchem zastřílí granáty. Mhm. No, se na něho stykne jak Semtex. Mhm. Tady je, v tom chodě. Proč ti take nutí damage, zruší self heal?
To nevím, no. Máme to? Kde nemá? Kde? Tady, mrtvý. Nechám jim se jedničku. Za nama. Dead. Tak jdeme back pro ní. Tam je... Jsou tam čtyři, jo, asi. Boku. Ne, pravo. On tam leží. No, já jsem dead. Já taky no. Teď mě vypnul něčím úplně rychlým. Wow. Aha, oni mají 13 životů už jenom. Jo. No, tak to je GG. Tak to je GG. GG, Battlefieldiane. Gaga easy. Gaga. Battlefieldiane. We've won this. Your best. Nejlepší skvěle. Rifle kill. Ten typek dostal, měl 17, no okej. Okay.